zařadit do dalšího videa s tím, že jsem volal nějaký pánovi jako rado pánovi, že smátoval nějaký blbosti, tak on mu řekl, že jo. Tak jsem mu řekl, jestli to pár pošle a v nějaký jako úplně random krabici, tak jsem takovouhle krabici a pokud jsem ji poslal, tak poslal mi jako matematiku, vole, WTF. Nevypočítanou. To asi vypočítám. Potom mi poslal tohle. Toto. A nebudete mi vědět, co mi ráně poslal. Chcete vidět? Poslal mi ještě tohle. Ochranné sklíčko. To je vidět, ale tak. Poslal mi mobil, nevím, jestli bude fungovat. Protože ne. Protože je 1%, tak já to dát nabít a uvidíme se u nabitého mobilu a začít zdát. Tak lidi, mobil máme nabitý, je připravený, je to uhavej a je tam 88%, jdou dobře, tak jaký pin? Pán by ho psal, že já ho nebudu ukazovat, takže nekoukejte se, tam je více. Tady jste mohli i tak uhádnout. Tak, mobil je odemčený. A předpokládám, že to je po jeho synovi asi. Nevím. Je tam i pár her, protože asi já se dělal rád hry. Ale je docela i seklej. Tak. Ty má ještě dalších pár her. A si kouknu, jestli má náhodou YouTube kanál. Protože jako YouTube má, která se mu asi natýče. Předpokládám, že ten patří asi k tomu. Tak to za chvíli sledíme a... Ha! Je tady nějaký kanál. Jmenuje se Labuton 677. Všechno malým a dohromady a odebírej toho, prosím. No a... Tak mám vypnem. Tak. To tam nasadíte kryt. A já ten... Protože je špinavé, tak zatím jsou u dálního krytu, tak zatím. Tak kryt už je jak jste umytej a my ho jdem nasadit. Tak já ho nasadím a ukážu vám, jak to vypadá, když se nasazuje. Připravím se na to věci, tak zatím zdá. To byla sranda, že jsou pro nějaké věci, já žádný věci na to nedám, ale je to nasadit. Tak. Ne. Nebo se to zase. Tato krytá asi nějaký... Jo, už. Tady tam jakoby... Takhle. Přimažu. Jako vypadá to takhle, jsou to nějaký šmlouvy, ale to zatím udělám a... Mobil je jinak funkční, všechno. A... Já se jdu zahrát a uvidíme se u nějaký hry, tak já jdu zapnu nějakou hru a uvidíme se u hry. Všiml jsem si, že máte kleško, tak jsem zahrát kleško.
Jo, tak. On to musí updateovat. Musí to updateovat. Tak a všel jsem si, že ještě ani na Wi-Fi a zkusím připojit na tu Wi-Fi, jestli to bude tou Wi-Fi jako no. Tak na Wi-Fi tak, on tady nemá žádný Wi-Fi, tak to je asi konec videjka, no. Máte je maximálně všechny zašifrovaný, jenže já ty zašifrovaný nevím, já nevím jedno, jenže to tady má. Tak tohle je asi konec videa a zatím zdár. Ne, vlastně ne konec videa, to ještě není. Já jsem vám chtěl ještě něco ukázat, co to bylo. Jo, víte, že já jsem na fotbal. Tady mám hokejku. I obal. A ještě můžu je vysvětlit. Proč? Ještě to... OK. Dám takhle do toho. A nosím to. Tak to vypadá trošku jako na XD. Ještě chodí začnu, tak já se jdu před, protože když zpívám, ukážu se vám a to bude fakt už konec videa, tak zatím jdu. Tak už jsem oblečený a vidíte takhle jak to vypadá, počkejte, já jsem počasný, jste to viděli celý, takhle slívka, ne, to bude určitě celý, nějaká slívka a takhle nějak vypadám. A teď konec videa, zatím zdár, já se musím vyknout, čau.